dnešního videa. Jsou PZB 1, těžký německý tank 4. řady, se kterým teďka půjdeme hrát. Tak uvidíte. Tak jdem na bitvu. Tak máme tu první týpečky. Tady Marder, Hetzer. To nevypadá moc slibně. To není vůbec dobrý. Uj. Špatný, perou to do mě jak tak jdem na něj. Já jsem debil. Ten je nejbezpečný, ten za námi tady. No, tak první hra dopadla úplně nejhůř. Jsem byl poslední. Měl bych vycorovat tu hru. Te. Pozdravte. Do. Tady tohle. Tak uvidíme, jestli někdo pozdraví. Doufám, že máte radost. Tak jdem na další bitvu. Přístav Odia. Koukám, že Finn tam něco kouř. Pomovte mě. To ne. Tak to nebylo. Dobrý. Jsem zpět.
se tam vrhám po hlavě, což bych neměl. Nespadni mě, nespadni, prosím.